Byl pátek 13. a oni měli svatbu. Ani pověry je neodradili od vzájemného slibu lásky. Navíc si pro svůj slavný den vybrali poněkud neobvyklé místo. Park u Vysokého Hrádku v sousedství jaderné elektrárny Temelín. My jsme tady oba zaměstnaní a prostředí se nám tady moc líbí, takže to byla vlastně první volba a nakonec jediná. Byli jste se podívat třeba na nějakou předcházející svatbu, abyste viděli, jak to chodí? Tak pár svateb už jsem tu viděl, hlavně když to vycházelo, když jsem třeba jel z práce, nebo tak to prostředí tady znám, takže jsme i viděli nějaký svatby. A ještě jedna výjimečná záležitost se přidala ke svatbě Dvořákových. Byli už 50. párem, který si tady řekl svoje ano. V roce 2006 přišli k nám na komunikaci dva mladí lidé, že mají před svatbou a že si vyhlídli ten náš krásný park k místu pro obřad. My jsme to do té doby nedělali, ale říkali jsme si, tak proč ne? První obřad proběhl, přišly první fotografie na sociálních sítích, na internetech, v novinách a začaly se nám svatby hrnout a dneska tady máme 50. svatbu. Proud svateb tady ohrozila letošní červnová bouře, která zcela zničila vzrostlou vrbu na ostrůvku. Ta se musela pokácet. Ano. Na její místo přijde brzy nový strom a pod něj znovu nastoupí nevěsty a ženiši. Je to velice oblíbené, nejen teda mezi místními, ale i mezi ostatními občany tady z okolí. A v podstatě dříve se odávalo jenom v Temelíně, v obřadní síni. Dneska tam máme tak zhruba 1-2 svatby za rok.